Ahoj, ahoj, zdravím všechny příznivce mého kanálu a mašinek a kolejových vozidel obzvlášť. Jdeme na další dnešní zakázku. No já už tady mám naloženou mašinku, vagonku a schválně tady teďka u těch vagonků začínám, protože chci moc poděkovat Tomáši Dubisanovi, který se stal takovým mým dvorním rádcem, co se týká tady této hry, která je pro mě nová. Učím se a on mi třeba poradil to, že tady na těch vagónkách je napsané, jaký že ten vagónek vlastně my potřebujeme vést. Jo? Tady vidíte to HBFH03 na vagónu a tady vpravo nahoře v tom zeleném poli. To znamená, že já jsem si nejdřív šel tedy najít ty vagóny, to znamená tady ty prázdné kontajnery, které vezeme. No a zapřahnul jsem si, a že teda přijmu tu zakázku, tak jak mi právě i Tomáš radil, až po té, co to bude nachystáno. No, pak jsem zjistil, že s tou mašinkou já stojím tamhle na opačnou stranu, takže všechno vzalo za své, já jsem musel ještě jet na natočnu a vlastně otočit si mašinku tak, abych teďka byl čumákem tam, odkud jsme přijeli, tedy směrem zase dopředu, a už se mi teda nějaký čas počítal, takže dneska to hold na čas opět nebude, ale já si myslím, že příště už to na ten čas určitě dáme, takže tentokrát dneska ještě pojedeme takzvaně, jak já říkám, volnou jízdu, nebude nás nic stresovat. No a cože to teda vezeme, já to ještě jednou ukážu, jsou to tedy prázdné kontajnery. Co je ještě tady důležité, tak je váha, protože vidíte, je tam 85 tun, plus má nějakou váhu ta naše mašinka a my pojedeme do kopce. Takže zase mi Tomáš poradil, abych někde nezůstal viset, a já jsem záměrně tedy vybral tuhle tu dodávku, byť není za tolik peněz, ale ta naše mašinka do toho kopce ji bez problému utáhne. Tak pojďme si to hodit někam sem. No tady mi to velice rychle zase spadne, takže ještě lépe asi takhle, no to by mohlo být. Pojďme si tedy nastartovat naši mašinku, nahodíme samozřejmě jističe, motor, zapneme si světla, to už všechno znáte, povolíme brzdu. Ještě jsem taky zjistil, že dokonce u výpravní budovy teďka, jak jsem se vracel s tím zakázkovým listem, je stejná mašinka, natoční je další, takže nemusíme vždycky jet úplně s tou stejnou, s kterou jsme přijeli. Takže taky nová věc, kterou jsem se naučil a kterou samozřejmě budu také používat. No, kam my a jak vlastně pojedeme? Čekejte, teďka to správné, tady ano. My se nacházíme teď tady a pojedeme tímhletím způsobem, tímhletím směrem. My se potřebujeme trochu vrátit tady na tu vlastně trať, kterou jsme přijeli, tady na tuhle tu hlavní, protože jedeme do Good Factory a potřebujeme se tam dostat tady tudy. Já jsem si původně myslel, že bych to vzal tady vrchem, jenomže tady to jede po mostu, to znamená, že bychom se dolů do výkládkového místa nedostali, takže z tohoto důvodu si musíme udělat trochu zajišťku a pojedeme část teda trati, kterou jsme jeli, ale já myslím, že to nevadí, protože zase ji pojedeme z opačné strany, v případě, že bych viděl, že to teda bude dlouhé, tak třeba tu část vystřihnu, já si jenom zkontroluji, kde co mám. Tak, tady budu potřebovat si najít Harbor and Town Goods Factory, čili já potřebuju růžovou. To už se moc, tady dole vidíme ty záložky, tohle já potřebuju. Pojďme se podívat, kamže to máme dovést. Počkejte, tady je zase fialová. Ne, tady je to správně. Tady jsme to naložili, ano. Tak a tady budeme vykládat, ano, dovést to do Gutens Factory. D6I. D6I je tedy to místo, kam to musíme dovést, takže pojďme se znovu podívat a nachystat si D6I. Takže v podstatě D6I je tady úplně vpravo, to znamená, že jak budeme přijíždět tady odtud, tak se potřebujeme tlačit doprava. No, uvidíme, taková nějaká představa. Nafoukáno máme, pojďme to rozjet.
Jinak mi Tomáš také radil, že lze používat klávesnice F-kové na ovládání. Pomaličku se to učím, v okamžiku, kdy budu třeba mít tady takhle zpětný chod, budu stát tady, tak používám, ale ještě úplně si v tom jistý nejsem, takže to ještě chvilku potrvá. Tak vzhledem k tomu, že jsem tady mašinkou přijel, tak teďka bychom měli mít všechny vyhybky správně. No a potřebujeme se tedy vymotat tady z toho nádraží. A pak už pojedeme cestou, kterou jsme jeli, akorát jestli si vzpomínáte, dost velkou část toho konce té cesty jsme jeli z kopce. No a teď nás to čeká do kopce, takže jsem na to zvědavý. Písek máme, naftu máme, máme tedy všeho dost, to je výhoda toho pojištění, které nám vlastně doplní všechno, co potřebujeme, ať už do mašinky, s kterou jsme přijeli, nebo do kterékoliv, kterou vezmeme. Prostě v okamžiku, kdy se do ní přihlásím, mám všechno přichystáno, mám plno. Samozřejmě v okamžiku, až už nebudeme mít tuhletu možnost pro začátečníky v vozovkách, tak hold to bude jiné, že jo? Budeme si zřejmě muset doplnit písek, natankovat. No, jsem na to zvědavý, jak to bude. Myslím si, že nás tady čeká ještě spousta dobrodružství. Tak, tady na mapě, když se podíváme, tak stále jedeme rovně. Pak pojedeme chvilku doleva a samozřejmě doprava. V podstatě jedeme teďka tu část, kterou jsme přijížděli. Já jsem tady kousek za rohem, až uvidíte, byl na té točně. Mašinku si otočit. Tady je ta loď. No a zase pro mě takový vlastně poučení, že jakmile někam přijedu, vezmu nějakou zakázku, než ji vezmu, tak samozřejmě, tak jak mi radil Tomáš Dubisar, budu si ji nejdříve připravit, ale hlavně se podívám, kterým směrem vlastně pojedu, abych si eventuálně zajel na točnu, buď mašinku, s kterou jsem přijel otočit. Tak, tady to tady vidíte, tady je ta točná mašinky, takže buď otočit, nebo si vzít na točně, nebo si vzít přímo na nádraží nějakou mašinku, která je třeba po směru té naší zakázky, tím pádem také ušetřím čas s tím správným nastavením toho směru, takže to samozřejmě všechno postupně se naučím a budu zvládat. Pro mě je to zase se posunutí o krůček dál, že tedy příště, až budeme brát zakázku, tak už se budu dívat i na tu danou mašinku. Jinak budu zatím plnit zakázky, aby jsme viděli nějaké penízky, zatím nebudu kupovat ani žádné licence, ani žádné mašinky. Prostě s touhletou základní mašinou si objedeme všechno potřebné. Vyděláme penízky a až budeme mít vyděláno, tak začneme nakupovat určité licence a už mám radu od Tomáše, čím bych měl začít, ale to ještě trochu potrvá. Zatím budu vydělávat, uvidíme, jak to bude s videama, jestli to budu dělat tak, že bych tady třeba něco jel i mimo záznam, abych ty penízky vydělal, aby byl nějaký progres, abyste toho viděli více v nějakém tom vývoji. Na druhou stranu, pokud pojedu třeba po části mapy, kterou jsme spolu ještě nejeli, tak zase vás o to nechci ochudit, takže to bychom samozřejmě jeli spolu, to bych natočil. Tak, 40 to máme, tak to můžu klidně jet. A mám pocit, že už stoupáme, takže já už to nebudu zbytečně brzdit, protože pak bude problém se rozjet. Podíváme se rychle do mapy. Tak, jo, teď jedeme správně, teď pojedeme mírně doleva a pak potřebujeme doprava. Ano, tady teď, co vidíme před sebou, to je to mírně doleva a pak pojedeme teda doprava. Tak, pojďme ještě zkusit přidat, jestli nám to dovolí. Zatím jo. Zatím se ani moc nehřejem, tak je to dobrý.
No, a přemýšlím ještě, jestli jsem na něco nezapomněl, vypadá to, že ne. Každopádně využiju teď chvíli času k tomu, že vám chci poděkovat za to, jak sledujete videa na kanále, lajkujete, komentujete, prostě je to paráda. Díky vám za to moc, tady vidíme 2,4 promile stoupání a čeká nás vyhybka, takže rychle ještě do mapy, ověření, ano, potřebujeme doprava. Určitě nebudu brzdit, protože 40 zdaleka nemám a čeká nás teda hustý stoupání, takže naopak ještě trochu přidám. Tak, jak to tady máme? A my jsme říkali, že potřebujeme doprava, že jo? Bylo to tak, onem rychle. Ano, doprava, takže ta vyhybka je tak, jak potřebujeme. 40, tady ta modrá znamená, že budeme držet 40, že nás nečeká žádná změna rychlosti a jedeme hezky do tunelu. Je to vlastně takový předzvěstník, který nám ukazuje, jak to bude s rychlostí dál. Tady vidíte 70, stoupání 1,5 promile a máme šipku dolů, to znamená 70, ale pak budeme s rychlostí klesat. Já teda teďka tomu trošku přidám, protože nechci zůstat někde viset v kopci. A pak to stáhnem. Teplota zatím dobrá, já myslím, že můžeme ještě přidat, přiblížit se k té 70, pak to dáme do výběhu. Proč ne? No jinak se ještě vrátím k tomu sledování kanálu. Strašně moc vám děkuju, protože ty čísla nejenom u farmingu, ale teďka třeba i u tady mašinky jsou úžasné. 40, tak pozor. 40 nás čeká, tamhle asi do oblouku. Pojďme si to trošku přibrzdit. Aby jsme nevykolejili. Dobrý, dobrý, už to můžeme zase povolit. Pokračujeme dál. Takže těší mě to, že vás baví i váčky, protože vím, že většina z vás se dívá hlavně na farming. Tady máme opět zase 70, takže můžeme přidat. Takže je to pro mě potěšující, že vás farmáře baví se dívat i na vláčky. No a pokud je tu někdo, kdo si vyloženě dal odběr jenom kvůli vláčkům, tak o to víc jsem rád a děkuji za to. Jinak děkuji všem stávajícím odběratelům, kteří odběr drží. Tady máme 50 a budeme stoupat, takže nemusíme nic hlídat, naopak můžeme ještě přidat. Ať to pořádně jede, podívejte na ten, na tu propast pod náma, to je nádherný výhled. No a kromě toho, že tedy děkuji všem, kteří stále svůj odběr drží, tak děkuji taky všem novým odběratelům, kteří se na kanál přidali. No a já doufám, že se vám i nadále bude líbit obsah, který vám přináším, hraní her, simulátorů z různých prostředí, i když víte, že u mě je to hlavně o té dopravě a o tom farmaření. Tak, jedeme do tunelu. A můžeme nechat, tam byla 70, takže jsme víceméně v normě. Tady máme 60 a budeme klesat. Pojďme si to o jeden stupeň zhodit. Takže moc mě to těší, že tedy rostou jak odběratele na kanálu, tak lajky pod videi, tak množství zhlédnutí, že vás to baví. Tak, 40, takže musíme si to i trošku stáhnout, trošku si přibrzdíme. A mám pocit, jestli jsem se dobře díval, že budeme klesat. To znamená, že to hodíme do výběhu. Ještě trošku přibrzdíme. Tak, 40 máme. A teďka jedeme zadarmo, jo? Protože vlastně jak máme výběh, tak spotřeba nafty je minimální.
Takže tím pádem šetříme naftu, ochlazuje mašinku, sice nám rychlost trochu klesá, ale to nám nevadí. Tak, co tady máme? Ajaj, já jsem se nepodíval, kam máme jet. My potřebujeme rovně, čili jakoby doleva. Takže jedeme správně. Ano. Opět máme tunel. Jo, já jsem to totiž zapomněl povolit. Já pořád přibržďuju. Což byla chyba samozřejmě, a nevadí, zase se rozjedeme. Kolik tu máme? 60, takže můžeme přidat. A tohle je hustý. A pozor, pozor, tak pískovat zatím nebudem, já spíš snížím rychlost. A tohle je hustý tunel, to je opravdu prodražený jenom pro tu lokomotivu s těma vagonkama v nějaké skále horské, takže to je paráda, to je perfektní pocit tady takhle jet. No, uvidíme, co nás teda čeká za tunelem, jak to bude vypadat. Tak zkusíme přidat. Výborně. Už to neprokluzuje. No a už zas. Já zatím ten písek nechci úplně použít, protože nevím, co nás čeká. Jestli nás nečeká nějaký brutální kopec. Pojďme mrknout na mapu. Tak, mapa nám říká, že teď pojedeme v podstatě pořád rovně, nemáme kam odbočit. A až bude vyhybka, tak pojedeme doprava. Jasně. Takže zkusme přidat. Případně zapískujem. Byla tam 70, pokud jsem dobře viděl. Teplota je v pohodě. Všechno máme, všeho máme dost. Takže můžeme jet. A máme krásný výhled. Podívejte na to. To je nádhera, to je paráda. Tak, co ta rychlost? Tak já už to stáhnu. Až tolik jsem nechtěl, kolem té 60 se můžeme klidně držet. Mám to tady povolený, všechno mám, dobrý. No a v podstatě, když se podíváme na tu mapu, tak my teď, já nevím, jestli jsme přijížděli takhle z vrchu nebo ze spodu, já myslím, že teď jedeme možná jinou trasou, než jsme jeli. Než jsme jeli se zakázkou. No ale je to zážitek takhle řídit mašinku. Kolik máme? 60, to je v pohodě. Tak, jak jsme daleko od té? No ještě hodně daleko, ještě máme. Ještě máme čas, můžeme se kochat. Podíváme se taky, jak to vypadá s našima vagónkama. No, nemáme jich moc, ale nějaký náklad už to samozřejmě je. Tak, pojďme zase sledovat cestu před sebou a teď si myslím, že trochu stoupáme. Tak, co tady máme? Tady dokonce 120 a budeme klesat, no to nás netrápí, my jedeme 60, takže úplně na pohodu. Ale vidíte, jak rychle by se tady dalo valit, jo, že opravdu až budeme mít ty zkušenosti a pojedeme opravdu na čas, aby jsme dostali ten časový bonus 90, tak tady to můžeme pořádně rozvalit. Nádherné hory, louka, tráva. Moc hezké prostředí. Jsem zvědavý, jestli pak v plné verzi hry bude těch map víc. Asi ano. Řekl bych, že to asi nebude jenom o jedné mapě. No. Vidíme teda další rychlostní. Co máme tady? 80. To jsme pořád ještě v normě.
My teď jedeme nějakých 65. Mrkneme do mapy. Tak a za chvíli bude mít vyhybky a pojedeme doprava. Tak já si to jdu trošku stáhnout. A potřebujeme doprava. Takže uvidíme. Nachystáme si, ne, takhle. Nachystáme si sílačku, 60. No, 60, tak moment. Musíme to trošku přibrzdit. Jo, tak tady je to bez vyhybky doprava, dobrý. Můžeme zase odbrzdit. A zkontrolujeme na mapě. Jasně, a teďka pojedeme taky doprava. Akorát nevíme si, tady to bude bez hýbky, uvidíme. 1,50, tuším, tam byla 60, ano, tady se nám to potvrzuje. Pojďme si to klidně na tu 60 posunout. Dobrý. No a vidíte, opět mírně stoupáme. Takže jenom tak rychle v té 60 se nebudeme. No a my se potřebujeme teďka dostat na tu trasu, po které jsme předtím jeli, tedy kolem Steel Millu, směrem nahoru. Tak, co ta rychlost? Já myslím, že dobrý. 60 a budeme klesat. Takže já to shodím do výběhu. Trošku přibrzdíme, ať se dostaneme na tu 60. Desátku musíme mít do výhybky a do výhybky potřebuji rovně, respektive doprava, to máme. Tak, 60 je, takže to nám vyšlo. A jedem správně, výborně. Tak jo, takže to jsme zvládli. Pozor, tady dokonce 50, takže pojďme ještě přibrzdit. Já se teď musím zorientovat vlastně kudy. Já bych potřeboval projet po nějaké průběžné koleji a pak se držet pořád vlevo. Dobře. Můžeme to povolit, trošku si přidáme, ale fakt jenom mírně. Aha, tady to mám. Jo, takže já si myslím, že tuhle já potřebuji prohodit. Že průběžná je tahle ta. No, vidíte, jsme teďka vlastně u Steel Mill. Odtud jsme vezli tu první zakázku. Tak. Jo, teďka jdem po té průběžné, takže teď je to pořádku. Dobře. Takže můžeme si myslím klidně přidat, protože teďka už jedeme správně. No a já si myslím, že pro dnešní video by to i mohlo stačit, aby jsme zachovali teda to půlhodinové video, protože já nechci vám to tam stříhat. Protože jsme jeli i místy, kterými jsme předtím nejeli, a navíc tam jsme jeli ty místy, které jsme jeli, tak jsme jeli v opačném směru. Takže já si myslím, že tady jako Steel Mill je ta správná doba, to správné místo, kde tedy to dneska ukončíme. Já bych to tady někde přibrzdil. No a poděkuju vám za to, že jste se dívali, že jste se dodívali na video až sem nakonec. No a co nás tedy čeká příště? Příště budeme pokračovat, tak jak tady vidíte. Aktuálně jsme zde ve Steel Mill. No a odtud budeme pokračovat touhletou cestou
sem, tady odbočíme doprava a dostaneme se do Goods and Factory, doručíme zakázku, správně ji zaparkujeme nebo přistavíme, no a tím vlastně bude náplň příštího dílu, si myslím, že hotová, protože ono to zase zhruba tu půl hodinku potrvá. Takže ještě jednou vám všem moc děkuji za to, že jste sledovali video. Budu rád za like pod videem, abych věděl, že se vám video tady z mašinek líbí. A těším se zase příště. Ahoj!